Svět kickboxu má nového světového šampiona. Jak si ho představit? Nejspíš jako svalnatého s tvrdým výrazem ve tváři. Opak je pravdou. Je jim 12-letá Veronika Lusková z Pardubic. Modrooký andílek se srdcem bojovníka a úctyhodným smyslem pro fair play. Ke kickboxu ji přivedl tatínek, který je na ní právě pyšný. Pojďme se podívat na neuvěřitelnou odolnost a sílu nejmladší mistryně světa v kickboxu. Veronika vlastně dělá kickbox, protože všichni moje děti byly sportně založeny, všichni dělali tyhle typové posilovací sporty a Verčen pokračuje v naší tradici, baví, to je z toho nadšená a ten sport miluje. Trénuju každý den tak 4 hodiny a strašně mě to baví. Profesionálně bych to určitě chtěla dělat. Já chci totiž už trénovat už navždycky. Já mám totiž sen být trenérka, anebo fyzioterapeutka, anebo obojí radši. Bojovnice Veronka na posledním mistrovství světa prošla do finále přes soupeřky ze 78 zemí světa. Ve finále pak porazila irskou protivnici stylem KO. Teď Veroniku čeká obhajoba titulu a jak ne jinak přidala na tréninkové intenzitě. Já jsem byla nejšťastnější, když jsem vyhrála titul mistra světa, protože mě to v tu chvíli mě to úplně vůbec nedocvaklo, že já jsem to fakt vyhrála, já jsem mistryně světa. Veronika talentová, já trénuji jen jeden první měsíc jeho. Ona je velmi talentová, ona je trudolibivá. Ona oddaje se plně tréninkům. Она не пропускает тренировки, это самое главное. Она старается все схватить, тем более новую технику. Вероника – это золотое дитя. Она огромный талант от природы. Она пили, houževnatost. А myslím si, že teď bude obhajovat titul mistra Evropy a mistra světa. Myslím si, že to bude náš největší šampion. Školy si Veronika moc neužije. Je natolik vytížená, že školní látku dohání v přestávkách mezi tréninky a na cestách mezi turnaji a šampionáty. Přesto jsou její školní výsledky velmi dobré a navíc školu nejen skvěle reprezentuje, ale také do ní přináší hodnoty, které si cení spolužáci i pedagogové. Já mám v kickboxu závody tak 3x do měsíce a nestíhám školu. Totálně ji nestíhám. A když mám volnou chvilku, tak sedím v roštěpu a učím se angličtinu. Tak úplně poprvé, když jsem Veroniku viděl, tak mě velice překvapilo, jaký sport dělá, protože bych ji typoval spíše třeba na gymnastiku, rozhodně ne na jakékoliv bojové sporty. A když tady Veroniku vidím, je to takový vlastně blondětý modroký andílek a úplně si ji neumím představit v tom ringu, jak tam dokáže vlastně zblátit kohokoliv, kdo ji přijde pod ruku. Tak Viktor se snažil podmět a přísudek bez pomoci, pak jsem mu musela jenom trošinku pomoct, já bych mu dala jedničku s podsázkem. Právě Veronika je sportovec tělem i duší a právě to, co sport dělá sportem, to fair play, má Veronika opravdu zažité, takže já spíš se na ní obracím v té třídě ve smyslu toho, aby tam právě ten fair play trošičku nastolila, protože mám třídu kluků, jo, takže oni jsou trošičku zaskočený tímhletím přístupem, protože doteď to nepoznali a Veronka je právě takovým příkladem toho, jak by to mělo vypadat. Veronika vlastně žije on the road. Cestuje po celém světě. Tréninky, soutěže, mistrovství. Povinnostmi nabitý program. Náročné, že? Odměnou je pro ní velká podpora rodiny a přátel a možnost věnovat se naplno sportu, ve kterém je přeci nejlepší na světě. Mě cestování nebaví, ale když jedeme z reprezentací, tak je to strašně dobrý, protože ty lidi vás nabíjejí a vědějí, že patříš mezi ně. Když jsem třeba v ringu na tatami, tak je super, když uslyšíte Verčo, pojď, až jde tam celá hala, tak je to prostě super. S Veronikou máme velký problém, chybí nám sparring partnery. Hlavně je těch holek málo, takže Verča musí hodně při tréninku trénovat s klukama a teď pak dostanou na budku a brečej. No tak kluci, když dostanou ode mě přes držku, tak prostě dostanou a je to jejich věc, protože
шли вообще до того рингу, а подценили меня? Нет, она пока одна, потому что у нее на данный момент нету спарринг-партнера. Ей приходится боксировать с мальчиками, с юниорами, со взрослыми. Поэтому у нее идет намного быстрее рост и развитие. С клуками мусите идти на твердо, потому что клуцы са тверди таки, а как они са тверди на вас, так мусите вы быть еще тверчи, чем они. Veronika je pro mě pořád malá princezna, furt je to moje koťátko, furt je to můj mazel, ale když jde do ringu, tak občas ní mám strach i já. Táta mě vždycky určitě může nandat pořádnou pecku, ale já ho zas fyzicky utahám tím skákáním a ohýbáním. Ten mi teda fandí, ale když prostě prohraju, tak řekne, nevadí, tak další závody jsou, vyhráš nějaký další, ale v srdci určitě drží. И в дальнейшем я надеюсь, что она все-таки будет чемпионкой мира по взрослым, то есть по женщинам.